Přátelé, zajel jsem si do Prostějova, kde jsou dva železniční přejezdy, které nenajdete nikde jinde v České republice. A v čem jsou tak výjimečné? Pojďme se na to podívat. Jde o přejezdy vybavené inteligentním systémem Level Crossing Alarm pro snížení rizika kolize chodců, cyklistů a dalších skupin osob s vlakem, které žijí takzvaně online životem na internetu přes mobily s častým používáním sluchátek, hlasitou hudbou, která odizoluje člověka od vnímání okolního světa, jsou opravdu čím dál větším problémem, na který v minulosti poukazovala v rámci preventivních akcí také Správa železniční dopravní cesty. V tomto případě je naprosto viditelný, že došlo ke zranění neslučitelný se životem. Nepřijde vám simulace toho, jak může dopadnout člověk pohybující se kolem železnice se sluchátky na uších dostatečně varující? Dobrá, tak toto je reálný záběr. Žena se sluchátky na uších bohužel nepřežila. A to jsou ony důvody, proč vznikl projekt Level Crossing Alarm, zkráceně LCA, kdy stačí stáhnout aplikaci do mobilu a v případě, že se zařízení mobilní telefon blíží k železničnímu přejezdu, a to na vzdálenost až několik set metrů, dokáže pomocí rádiové komunikace zjistit stav tohoto přejezdu a v případě, že se blíží vlaková souprava, tak velice důrazně pomocí vizuálního a zvukového signálu varovat uživatele. Přestože víme a cítíme, že nejlepším způsobem zabezpečení je doplňování světelných výstražných zabezpečovacích zařízení závorami, tak se nebráníme jako firma AŽD podpoře dalších možností, které by zvýšily bezpečnost v případech, kdy přejezdy jsou vybaveny pouze světelným výstražným zařízením a dochází na těchto přejezdech k nebezpečným situacím. První reakce jsou takové, že hlavně je potřeba si uvědomit to, že to není zařízení, které by nějakým způsobem nahrazovalo nebo mohlo do budoucna nahrazovat primární funkci přejezdového zařízení a primární teda signalizaci, to znamená výstrahu červených světel. Všechno toto jsou, včetně závorových břeven, včetně těchto věcí, jsou pouze výstrahy doplňkové. To znamená, nezbavuje to povinnost sledovat základní výstražné zařízení. Systém LCA je ve zkušebním provozu od dubna roku 2018 na dvou přejezdech v Prostějově s tím, že po celou dobu vykazuje 100% spolehlivost. Na základě jednání s výrobcem SŽDC a ministerstvem dopravy bylo rozhodnuto, že do konce března 2020 dojde k rozšíření zkušebního provozu na dalších 11 přejezdů v oblasti Olomouckého kraje s důrazem na Prostějovsko. A jaké jsou vize rozvoje systému LCA? Především půjde o vývoj nového terminálu, takzvané klíčenky, která bude nezávislá na mobilní aplikaci. Dále se plánuje propojení s mobilními aplikacemi pro nevidomé a navigačními aplikacemi. Tvůrci chtějí, aby systém online komunikoval například pomocí IoT sítí. Řeší se integrace se zařízením C-Roads a také implementace do dalších specifických mobilních aplikací. V plánu je uplatnění systému LCA i na dalších místech, jako jsou úrovňové přechody kolejí v železničních stanicích, zvlášť nebezpečná místa na cyklostezkách a další místa s ohrožením s vysokým dopravním momentem a častým pohybem chodců a cyklistů.